Avengers Age of Ultron, tak zní název nového filmu od studia Marvel, pořadí již druhý díl série Avengers. Hlavní zápletkou je pokus Ironmana vytvořit Ultrona, umělou inteligenci, která by dokázala udržovat mír po celém světě. Jak je v amerických filmech zvykem, všechno se pokazí a Avengers musí zachránit svět. Příběh sice začíná slibně, ale brzy se promění na klasickou výběr mezi akčními scénami, které jsou hlavní devizou filmu. Objeví se zde i několik nových superhrdinů. Hlášky jsou naštěstí zachovány, takže se jí zasmějete. Novinová verze filmu byla s českým dubbingem, ve kterém je zaskočili noví dubbeři Tonyho Starka a Nicka Furyho. Co je zajímavé, film trvá 2,5 hodiny, což je na akční film hodně dlouho. Boje jsou velmi chaotické, plné efektů a mě osobně se to nejlíbí. Tento film potom můžu doporučit jen zajetým fanouškům Marvelu, který už ho asi stejně viděli. Dostaní to bez zhlédnutí podobných bojů, jako už byly možno vidět v minulých filmech Marvelu. Proto celkové hodnocení 70%.